Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze City Skylines. Já jsem tady jako mimo nahrávání trošku zalesnil tuhle oblast. Protože si tady postavíme asi ten lesnický průmysl. Přece jenom nechci tam klasické zemědělství, tam moc není. Myslím, že tam moc není co, není tam. No, tady lehce je, tak možná to můžeme tady udělat podobně, jak je to tady. Wow, tady sakra se to úplně bortí. Budeme to muset tak nějak navázat. Navázat asi sem. No jenže problém je. To je problém, víte co? Víte, v čem je největší problém? Že na ten průmysl my potřebujeme nevzdělaný lidi. No, 16 tady chtějí. A víte, kdo tam pracuje? Vysoce vzdělaní lidi, jo. Takže to já nechci zase na druhou stranu. Musí tu dělat nějaký kancly. Uděláme tam kancly. Uděláme tam kancly, uděláme tam ohromnou kancelářskou oblast. Co ty kancly vůbec potřebuju jako takový? To je zrovna commercial building tady. No, ty právě potřebují ty vzdělaný lidi. Takže to bychom tam mohli nějak jako postavit, jo? Protože když se podíváme na... Myslím, že je to tady někde, jako kolik máme vzdělaných, nevzdělaných a takovýhle věci. Tak, nevzdělaných jenom 8%. Wow, jak to chceme zaměstnat? To nedáme prostě. To budeme muset... To bychom museli přestat dělat školy, jo? Stavět. A teď tady ty studenti... Těch studentů, kteří můžou studovat na střední a základní škole, na základní škole, těch je spousta, jo, ale oni prostě nemají kam chodit na ty školy, tady je jediná základka, na to, v téhle oblasti, která je samozřejmě plná, to je jenom pro vybraný jedince, tohle je jenom pro, tady je strašný hluk, ale to je jenom pro vybraný jedince. A... Hele, my tady uděláme teda kancelářskou oblast, protože potřebujeme fakt. Tak. Jajaja, tam tada, no, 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 tam, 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 všechno to zbouráme tady. Ne, proč to bouráš? Co se děje? Proč to bouráš? Proč to bourám? Protože tam postavím něco lepšího, něco většího. A něco takovýho. A uděláme to takhle. Jo, tak super, super, paráda. Jen nechápu prostě, proč tohle z toho má menší rozestup mezi sebou, než tohle z toho, protože to neudělali stejně. Ach jo. To je jediná vada prostě na kráse tohle z toho. Tyhle z té šílenosti. Ježišmarja, můžeme se trošku zkrátit ještě. Ne, musíme to udělat takhle. Tak. Musíme to zkrátit, aby to nevypadalo tak příšerně. Tak. Tak. Ono to sice bude vypadat furt pěkně hnusně, ale... Třeba ne tolik, jo. No, tady to vypadá fakt hrozně. O! Ne! No to je, jak to, že tady to jde a tam to nešlo. A sakra, tady ale to nemůžu naopak. No, tak. Fuj, ty bláho. Lítající auta. To žeru. No, uvidíme, ale jestli to bude zvládat, ale ta křižovatka. To nevím úplně, jak jedou dokola. To úplně nevím, si nejsem úplně jako jistý, jestli to bude takhle přímo zvládat ta křižovatka. To je jedna věc. A druhá věc je, že tady teda uděláme... Takhle. A takhle.
A tady vytvoříme. Co tady vytvoříme? Tady něco budeme muset vytvořit. Tohle? To je šílený moc. Jaký klasický kruháč asi. Malej bude... Ne, to možná stačit nebude úplně malej. A uděláme velkej. A to se možná... Ale jo. Ježiš, proč je to tak křivý? Proč to nemůžu postavit rovně? Jsi dělá srandu, ne, ta hra ze mě? The fuck? Co to je? To je jako fakt? To je jako opravdu? Ach jo. Dáme to takhle. Tady by měl někde být. Ne, ještě ne. Tady bude výles. Tohle nám ještě úplně nejde, abych pravdu řekl. Tohle je docela nerovnoměrné. Ale jako není to úplně nejhorší. Tak. Tohle to zbouráme. A budeme tady muset postavit nějaký... to tady možná necháme takhle. Možná necháme tuhle tu... takhle dlouhou... silnici. Zkusíme to... naplánovat. Dopředu. Vidíme, jak to tam zakončíme. Tím si zatím úplně jistý, abych pravdu řekl, nejsem. Tady to musíme nějak ještě vyřešit. Co jsou tyhle ty, kde to máme, to jsou kruháče. Jak to vypadá ten kruháč? Takový moc obrovský. Co tenhle ten? Ten je lepší. Ten je luxusní. Hele, zkusíme něco tady vytvořit. To bude pokus. Hokus pokus, abych pravdu řekl, jo? Opravdu netuším, jestli tohle bude nějakým způsobem fungovat. S největší pravděpodobností vůbec a bude to naprostá katastrofa. Ale za pokus to stojí, ne přece? Za pokus to přece stojí. Propojíme to. To jsem zvědavej, co z toho vznikne za hrůzu.
Protože, abych pravdu řekl, tak si myslím, že tohle to bude fakt, že tohle je fakt příšerný nápad. Ale mě se docela zalíbil a... Hodlám ho zprovoznit. Hodlám ho zprovoznit, bude to fungovat, musí to fungovat. A Krista boha. Tak. Wow. No. To je v skutku zajímavé. Budem tady postavím asi někde nádraží nějaký. Ještě. Jednak. Semafory off. A jdeme na to. To je prostě kancelářská. Máme si výplň. Tohle to bude prostě kancelářská oblast. Budou tam i obchůdky, to je jasný. Ty tam být prostě musí. Bez toho bychom se asi nehnuli. Problém je teda ještě, že já nemám zavedenou vodu, tady jsem si tak uvědomil, vodu a elektřinu a nic takového, což bude docela asi zajímavé. A... jasně, my to nemusíme dělat. My to nemusíme dělat jako samostatně, ale uděláme to samostatně. Budeme potřebovat ještě nějakou spalovnu tady asi extra. My zkusíme tady ten, tohle velký recyklační centrum postavit. To jsem si stáhl takový asset. Takže to vyzkoušíme. Můžeme postavit tady u řeky. Teda u mostu. Železničního. Tak. Celý to tady takhle. Vyšlo to? Nebo to nevyšlo? Jo, vyšlo to. Celý to tady takhle naplníme, ještě budeme potřebovat teda elektřinu. Která je tady. Hele, peněz máme jako šlupek, peněz, o peníze už nám teďka nejde. A tady jde o to ale, že se to nepropojí sem, takže tady budeme muset zatím možná... možná tady postavíme takhle nějaký ty... tyhle ty... Tady budou obchody, řekněme. A až se to postaví, tak tam zavedeme elektřinu. No já vím, že nemáte elektřinu, no. To bude takový naše Silicon Valley, akorát to bude Silicon Hill. Jo, tady budou všichni takový ty kanceláři těch výzkumných firem a všeho možného. A ono se to zatím nestaví. Ono se to nestaví, protože to je zapauzovaný. Proč by se to taky stavilo, že jo? Tak, už se to staví. A my už to taky můžeme tady. Jak to tam je? Takhle. Tak, a tady by se to mělo snad navázat, až se to začne stavět. Co? A ta poptávka už zase není nějak extra velká. Už se to propojilo. Super, super, super. Jede tam už někdo? Kdo tady bude? Kdo první pojede do našeho Silicon Hill? První auto, které pojede do Silicon Hill, vyhrává $100,000. Co? Nikdo? Šmejdi. Jeďte tam! Nikdo tam nejede.
A první máme vítěze. Je to Kobliha. Je to Kobliha. Tak jo. Zásobuje asi obchod tady. A budeme tam muset postavit, že samozřejmě i obchoudky a takovýhle věci. Možná tam postavíme nějaký ten baráček nebo něco takového. A uvidíme, jak to bude všechno ještě fungovat. Tady jsem chtěl navíc ještě postavit nějaký ty stromečky, protože tady je to takový lehce. Lehce nezalesněný. Tak, už je to tam zalesněný. Habakuk. No, jo, ale to bude pěkný, ono je to fakt... Tyjo, tady bude výhled. Tady je výhled na město. Z té střechy, wow. Facility empty. Co je empty? Co se nám vyemptilo? Hřbitov se nám vyemptil. My jsme spálili už všechny. My jsme všechny asi spálili. Tak můžeme zase asi otevřít. Co? Asi jo. Necháme ho otevřený. Nebudeme ho bourat, ono se to bude hodit. On taky, taková dominanta. Tam myslím, že nějaká hřbitovní, mohli bychom tady nějakou zastávku pojmenovat hřbitovní, ale ono to nejde, ty zastávky autobusové pojmenovávat, což je škoda. No, každopádně tam budeme muset asi protáhnout metro, budeme tam muset protáhnout asi nějaký autobusový linky a budeme tam muset protáhnout asi nějaký... ten vlak tam budeme muset protáhnout. A ještě z toho uděláme novou zónu. Aby se neřeklo. Bude z toho nová zóna. Pak to upravíme, až to zase zvětší se. Sherry Heights. Sherry Heights, jasně, ale jmenuje se to Silicon Hill. A teď nevím, jestli se tam píše na konci to E, asi jo. Silicon Hill. Co máš za policies, parks and recreations, recycling, smoke detector distribution a power usage. Tak. Obrovská zase poptávka, nám to zase nakynulo nějak. Tak to zase naházíme trošku. Co? Já myslím, že jo. Tady to můžeme teda... Jako si myslím rozdělit takhle a tady podél můžeme dělat ty obchůdky. Tady by teoreticky mohl být most pak nějaký. I když to je, nevím, uvidíme. To jsou plány úplně z říše snů v současné chvíli. Tak, lehce jsme to dostavili, to je fakt super výhled tady, ale. Fakt brutální výhled. No a příště sem budeme zavádět teda asi metro nějak. I když vůbec nemám páru, jak. Metro by se hodilo i. Ale dost možná můžeme použít jenom ty vlaky. Můžeme použít vlaky. Tady můžeme udělat vlakový nádraží, který se bude moci napojit hnedka vlastně sem, což bude naprosto ideálně udělaný. To můžeme možná udělat to rovnou teďka. Tady jenom tak předběžně postavit. Můžeme to předběžně postavit. Tak, uvidíme. Já tady mám tuhle tu stanici.
jsem si stáhl Asset. Ta má 4 tratě, jo, což je super, když máte pak takový větší nádraží, tak se vám to zvětší a může tam jezdit víc vlaků. Jenže problém je, že mám takový pocit, že mi to s ní padá ta hra. Vždycky, když jsem ji měl postavenou, tak ta hra padala. Což teda radši znovu nějak testovat nebudeme. Akorát ta silnice na křivo. Jen to musí postavit blíž, ovšem. Si myslím, takhle aspoň. Tak. Co? Ale tady bude trošku problém s tím navázáním tý... Možná jsem to měl postavit spíš takhle. To by se hodilo úplně asi sem zhruba. Uvidíme, počkat. Jak to, že tam není voda? Já jsem tam nezavedl vodu. No nezavedl, no to je krásný. Tak, máte, tady máte vodu. A nemáte tam ani elektřinu. Tak budíš světlo. Tak a ale jako asi i jo, co? Tak. No. Jenže teď je problém. To budu muset vyřešit příště. Jak udělat to, aby odsaď ty vlaky z tohohle jeli sem? To je hezký, že mi to navazuje takhle, ale mě... Sakra. No, to vyřešíme příště. Tak jo, tak já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z City Skylines, kde jsme tady... Ty bláhu. To je sešup. Kde jsme tady začali stavit novou čtvrť plnou kanceláří a našeho výzkumu a... Jo, vidíte to? Vidíte to? Scientific Center. Pic ho. A je to. A máme tady výzkumné centrum. Tak. Možná to není úplně nejlepší místo, který jsme mohli vybrat. Ale to ještě nějak vymyslíme, protože tady teda uděláme úplně to samý. Uděláme to takhle, takhle a takhle a uděláme tam ty samý kruháčky a všechno. Bude to úplně stejný jako tady, uděláme to zrcadlově. Tak ještě jednou vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a my se uvidíme zase někdy příště. No tak čau.